konečně jsem se trošičku tady dala už dohromady a přebrala jsem si jenom tak ty papírky a přišla jsem na to, že tady mám ještě jeden recept na přání a je to pro pana Boboza 53, nevím, jestli to čtu dobře, Boboz 53, a prosil mě, jestli bych mohla udělat recept na, on tomu říká žemláky. Je to klasický karovarský knedlík, takže si ho spolu ukážeme, jak se to dělá, a pustíme se do toho a omlouvám se, že to trvalo tak dlouho. Takže jdeme na to a uděláme si žemláky. Je to pro pana Boboza 53. Mám tady připravenou misku. Já to dělám z poloviční dávky jenom pro sebe. Dáme si vajíčko. Dáme si mouku, mléko, pořádně promícháme a přidáme si sůl. A teď si tady vsypeme nakrájené rohlíky. Máme to, můžete si tady přidat i bylinky, jestli máte nějaké. Takže bylinky si klidně přidejte podle toho, kolik kdo chce. Máte to tam napsané, já bylinky nemám, takže je dávat nebudu. A teď si uděláme z nich zbílku. Přidáme k těstu. Sníh musí být opravdu tuhý. Když to převratíte, misku, nádobu, tak ten sníh tam musí zůstat viset. Nesmí spadnout dolů. Takhle je správný sníh. A teď, když tu máme ten sníh, tak opatrně s tím míchaním, ať nám nespadne. Já už jsem tak zvykla, když dělám nějaké buchty, kde dáváte aj bílek jako sníh, tak vím, že s bílkem se musí dělat opatrně, ať vám ten sníh nespadne a nemáte z toho takovou blastu. Takže já si to opatrně zamíchám. Stačí jenom takhle převrácet. A máme to připravené. Použiju ten hrnek, ve kterém jsem měla odměřenou mouku a mléko. A teď si ten hrnek vymážu sádlem. A vložíme si ty žemláky, ale nebudeme to dávat plné, tak do 3/4, protože vám to nakyne. Všimli jste si, že nedávám ani kytřicí prašek. Já tomu říkám, že to jsou žemláky z hrnku, takže ještě si přidáme jeden.
nasolím si dva hrnky. Pokud možno neklepat ani vařečkou, kdybyste to chtěli střepat jako z vařečky dolů, tak pokud možno, tak o hrnek neklepat. To si přidám ještě tady z toho. A to máme stejné. Tak. Připravíme si vodu. Odměříme si tu vodu, protože voda by měla sahat, no, říká se pod ucho, ale já mám nízko ty ucha, takže já jsem to dala tak do polovičky toho hrnku. Nevím, jestli to jde vidět, ale mám to tak, no, možná, že půlka pod půlkou. Znova si je vytáhnu a vodu uvařím. Zapneme a uvaříme si vodu. Tak voda nám vaří a teď si do té vody strčíme ty hrnky. Hrnec použijte tak velký, aby se vám tam ty hrnky vlezly. A musí to mít poklíci a vařit z poklíci. Ale aby se vám ta para nedostávala do hrnku, ani ta z té vařící vody, ani z toho, co se vám srazí na hrnku, tak odklopte. Odklopte to a nechejte to takhle vařit. Nesmí se vám prostě dostat voda do těch hrnků. A vaříme 30 minut. A knedlíky by měly být hotové. Vypneme a vytáhneme si je ven. No a knedlíky už nám vypadly. Když nám to nejde, pomůžeme si. No a knedlíčky máme hotové. Nakrajíme si je na kolečka a žemláky jsou připravené. Tak, knedlíčky máme nakrajené, udělané. Připravené, jsou měkké, vidíte sami, padají ty knedlíčky vlastně takhle a nakrajela jsem si je na ty platky. Uděláme si ještě dva, ať vidíte. A knedlíčky máme připravené na pohoštění. Nalejeme si připravený guláš. Správný guláš nesmí chybět s cibulkou. A máme hotovo. Takže oběd ze žemláky jsou hotové a můžeme papat. Takže komu se videjko líbilo, palečky nahoru, sdílejte a já si pro vás zase připravím něco příště. Tak se mějte hezky. Ahoj!